tady jsme měli kdysi zahradu. My ne, babička moje. To už je dávno. Vždycky zdemolovaný. Jak socha. To je nějaká nutrie. Zkusím jít blíž. Vypadá to na nutrie. Pěkný kus. Tak to je super. Zkusím se přiblížit co nejblíž.
zkusím ještě blíž. Už mě viděla. To bylo super. Třeba někam do závětří, tady to fouká z toho pole. Bedli. Celá to fouká. Ale nevadí, jsem schovaný. Thank you.
dvojček z toho mostku. Zapálíme si ohýnek. Teď jsem si vzal zapalováč. Tak. Lečo. A co na ten způsob? Došly mi lihové tablety, pár klacičků to spravilo. No, lečo bez rajčat. Na to.
Mám pěkný krpálek. Podíváme nahoru. Pěkně hučet v tom mikrofonu. Elektrárna je tam nejhezčí. Ty vole. To je vyhrabaný. Nějaký sršně, nebo co to je?